Já vás vítám na prezentaci o přístupnosti v rohlíku prakticky. Tak, já už jsem byla představená, ještě chci jenom zmínit, že teda v rohlíku působím jako junior React developerka asi rok a čtvrt. Tak a co je dneska v plánu? Je v plánu si říct, proč jsme přístupnost řešili, jak se s ní v rohlíku pereme. A na závěr si řekneme něco o jejich úskalí a možná vám dám nějaký tipy na to, jak se s přístupností vyrovnat i třeba u vás v týmu, nebo co vyzkoušet. Tak, proč je přístupnost důležitá? Na světě je 1 miliarda lidí, kteří trpí nějakou formou postižení. Typy postižení a jejich závažnost se liší. Přístupnost je to od toho, aby umožnila lidem s handicapem do maximální možné míry zapojení do běžného života, stejně jako pro lidi bez handicapu. Představte si, že jste nevědomí a chcete si dojít nakoupit. Nějakým způsobem se musíte do toho krámu dopravit, potřebujete tam někoho poprosit o asistenci, aby vás nenavigoval, řekl vám, co kde je. To je dost složitý proces. Nakoupit online a navíc i v dnešní době přináší velké výhody. Není potřeba asistence, můžete to udělat sami, můžete si najít, co je ve slevě, můžete si přečíst složení toho, co nakupujete a podobně. Proto je pro nás přístupnost tak důležitá. A ačkoliv jsme měli prvky přístupnosti v rohlíku implementované, k výraznému zlepšení nám pomohl profesionální audit od pana Romana Kabelky z firmy Master.cz. Od něj jsme dostali seznam přístupnostních bariér od klíčových po méně naléhavé. Navíc během posledního školení, které nám zprostředkoval zmíněný pan Kabelka a Roman Pavlíček, doporučuji blog poslepu.cz, jsme se mimo jiné dozvěděli, že navigace na webu pomocí asistivní technologie není žádná banalita a i zkušenému uživateli trvá nákup třeba 1 hodinu. Tak a teď už prakticky. První věc, na kterou jsme se zaměřili, bylo ovládání z klávesnice. Odstraňte ten modrý rámeček kolem toho tlačítka. Nevím, jestli jste to někdy kdy slyšel. Já několikrát. A minimálně na Stack Overflow je dotazů na tohle téma hromada. Spolu s radou nastavit outline na nulu a dodatkem, že se to nedoporučuje, protože to zhorší přístupnost. A myslím, že tenhle citát to hezky vystihuje. Odstranit focus outline je jako odstranit rampu pro kolečkové křeslo u školy, protože to nevypadá dobře. No a jak si s tím teda poradit? Dobrým trikem pro nás bylo použití polyfilu Focus Visible. Tento polyfil umí poznat, zda se uživatel na stránce pohybuje pomocí klávesnice. A pokud tomu tak je, tak zobrazí focus ring. A v případě, že se pohybuje pomocí myši, tak se nezobrazí. Tak je teda pár míst u nás na webu, kde to nefunguje 100%. Je to teda zanedbatelné množství, jako tady. Ten focus ring se objeví, když najedete myší. Ale zatím si nikdo nestěžoval, tak to tam je. A myslím si, že je lepší vždycky mít trošku víc přístupnosti, než míň. Když už nám fungoval dobře Focus Outline, chtěli jsme docílit toho, aby všechny ovladatelné prvky byly ovladatelné i z klávesnice. To jde dobře s nativními HTML elementy, jako jsou tlačítka nebo odkazy, ale pro elementy, jako jsou divy nebo spany, které mají roli tlačítka nebo odkazu, je potřeba na ně navěsit prvky tak, aby byly přístupné, jako vidíte tady v kódu. Takže tohle je tlačítko zavřít, které je vizuálně jako křížek. Ale protože je to div, potřebovali jsme mu navíc dát roli button, dát mu tab index, aby byl zaměřitelný, dát mu popisek skrz area label a on-click event jsme museli ještě navěsit na klávesnice enter a space. Takže spousta věcí navíc k tomu, aby mohl být ten prvek přístupný. Tak, teď si uděláme malou exkurzi na jeden náhodný web, který koukám, že prodává taky potraviny, jako my.
A budu se teď pohybovat přes tabulátor, vy to neuvidíte, ale já budu říkat, kdy klikám. Takže kliknu, vidím, kde jsem, kliknu dál, jsem v hledání, kliknu, nevím, kde jsem, fokus se ztratil. Kliknu znova, opět, nevím, kde jsem. Zkusím se přihlásit, tam vidím, že mám fokus, zmáčknu Enter, otevře se mi vyskakovací okno a teď bych něm chtěla navigovat znova přes tabulátor, ale vidíte, že ten tabulátor zůstal na té stránce. Takže už tuhle chvíli abych nebyla schopná se přihlásit. A ještě jednu věc ukážu, když se tady přepnu, tím jsem nechtěla, tak třeba na produkty. A když bych chtěla přidat třeba produkt do košíku, tak teď asi vidíte, že mě to ani nezaměří to tlačítko do košíku. V případě, když chci otevřít detail produktu a navigovat v něm, tak se do něj zase nedostanu. Tak. Ale podobně to vypadalo i na rohlíku, než jsme implementovali ty změny. Tak já se zase teď přepnu, už jsme na rohlíku. Vidíte. Tak tady se budu pohybovat taky tabulátorem, já začnu na začátku. Vidím, kde jsem celou dobu. Tady se můžu přihlásit, můžu se odhlásit. A když chci navigovat například někam sem, kliknu se trošku blíž, můžu přidávat do košíku, můžu přidávat oblíbený z klávesnice, můžu si otevřít detail produktu, v něm navigovat, a pak ho můžu zase přes klávesnici zavřít a fokus mi zůstane, kde je. Řešení tady toho bylo dost složité, jak vlastně udělat, aby se nám ten fokus vrátil na ten element, ze kterého jsme ho spouštili. Vymýšleli jsme to tam skoro přes, tak jako krkolomně, přes stavy v Redaxu, ale nakonec Kuba Valenta přišel s nápadem to navěsit na Windows a teď to funguje takhle hezky. Tak jsme projeli ukázku. Tak. A další věc, na kterou jsme se zaměřili, bylo vylepšování formulářů a chybových hlášek. Tak, tady vidíte, že máme nějaký input, nějaké error message. Na ten input, protože je povinný, tak jsme na něj dali area required, aby uživatel věděl při průchodu tím formulářem, že je to pole povinné. Přidali jsme na něj area invalid, který indikuje, že to pole je špatně vyplněné. A errorové hlášky jsme vlastně propojili přes IDčka, dali jsme jim roli alert a area atomic true, což způsobuje to, že jakmile se zobrazí error, který je vidět vizuálně, tak vlastně odečítačka nebo nějaká asistivní technologie tu chybu vlastně přečte. Tak. Další věc, kterou jsme vylepšovali, byly landmarks, neboli seznamy oblastí, které slouží k identifikaci struktury, stránky a pohybování se na ní. A tady vidíte i vlastně, jak vypadají ty landmarky u nás. Je tam drobná chyba, ten landmark nemá banner, což jsem si všimla dneska, což je vlastně jakoby logo nebo jako header toho, té stránky, takže to musíme doplnit. A k čemu se to hodí? A například předtím, než jsme to implementovali u nás, tak na přehledu košíku musel člověk, který používal asistivní technologie nebo klávesnici, proklikávat přes upsell pass s asi 50 produkty, takže si to představte. A uživatelé to pak začali obcházet tak, že se proklikli na konec stránky a vlastně procházeli tou stránkou ze spodu. No a pak přišel požadavek od produktu přidat ještě upsell pass dolů. Takže jsme je v podstatě zablokovali, naházeli jsme jim kasky, jak to šlo. Tak to byl jeden z takových failů. Tak a na co narážíme, nebo co je hlavním úskalím přístupnosti, na co je dobré myslet, tak jsou to tady ty čtyři body. Je to ten stav, v jakém váš web je, vaše webové rozhraní. Je to typ prohlížeče, jaký uživatel používá. Je to typ asistivní technologie a je to také zkušenost toho uživatele, což jsou čtyři věci, které se můžou vlastně různě měnit. Pokud má někdo třeba neaktuální typ nebo zastaralý typ asistivní technologie, tak mu asi těžko budeme moct našim vlastně vylepšováním webu nějak pomoct. A bohužel těchto věcí je víc a ty jakoby nejsou v naší moci. Takže my se můžeme soustředit na to, co můžeme ovlivnit, a to je stav toho webu. Tady chci jenom zmínit,
A jak jsem bojovala s prohlížeči, když jsem se učila základně pracovat s VoiceOverem, což je vlastně asistivní technologie odečítací na Macu, tak jsme měli formulář. Na tom formuláři byl checkbox, bez kterého, pokud ho uživatel nezaškrtne, tak se nemohl odeslat. A problém byl v tom, že ten checkbox měl label a v tom labelu byl link. A Chrome ten prvek rozpoznal jako checkbox. Zaškrtnul ho, ale nebylo možné se dostat na ten link. Ale v Safari to bylo naopak. Takže Safari zaměřilo ten checkbox jako link, ale nebylo možné vůbec interagovat s tím checkboxem. Tím pádem se absolutně nedal ten formulář vlastně finišovat. Tak, tady je takový přehled k testování přístupnosti. To pár tipů. Já vřele doporučuji projít si blog Poslepu, kde jsou vyčerpávající informace, nebo vzhůru dolů od Martina. A určitě doporučuji zkusit si používat nějakou asistivní technologii, zkusit si, jaké to vlastně je. Určitě doporučuji zkusit si projít váš web bez použití myši, pouze z klávesnice. A pak si určitě můžete do prohlížeče přidat nějaké rozšíření, které vám pomůže testovat přístupnost. Tak a tady jsou tipy na závěr, nebo tipy na udržitelnost. Je to dlouhá cesta a ještě mnoho věcí třeba u nás na rohlíku, které chceme vylepšit a zároveň je chceme hlavně udržovat. A k té údržbě, co si myslím, že u nás zabírá, je to, že se dělají školení. Takže dělejte školení, dělejte ty audity a snažte se rozšiřovat povědomí o přístupnosti, protože v dennodenním životě nás úplně asi každého nepálí, pokud nejsme v kontaktu s někým nebo nemáme sami nějakou formu postižení. Ale proto je ještě důležitější to mít pořád na paměti a vlastně na to myslet, když vyvíjíme. Další věc, co jsme u nás v týmu udělali, my jsme vlastně určili roli accessibility ownera, což jsem v tuhle chvíli já. Mám vlastně jakoby na starosti dohlížet na to, že se na přístupnost myslí při tom vývoji. Ale já už to vlastně ani tolik nemusím dělat, protože moji kolegové vlastně všichni už nějakým způsobem tu přístupnost vlastně zapojují do svého běžného vývoje, což si myslím, že jakoby ultimátní cíl je, že každý z nás vlastně to bude zapojovat už tu chvíli, co píše ten kód. Aspoň na nějaký základní úrovni, jako byly třeba ty divy a spany a podobně. Tak a to je asi všechno. Já moc děkuju za pozornost. Díky, Veroniko, tohle byla úžasná přednáška, moc za ní děkujeme. Já tady mám dokonce otázku o křížku, který je řešený pomocí divu. A proč nebylo zvolené řešení pomocí křížku jako button a pak ho přestylovat? Protože my na rohlíku máme, nebo takhle, teď ten systém nějakým způsobem měníme, jo? Ale dřív jsme měli nějakým způsobem nastylované ty naše základní batny a museli bychom vlastně přebíjet všechny styly, co tam máme. Takže byla jednodušší cesta, nebo i na více místech to bylo použitý tímhle způsobem. Super. Těch otázek tam přibývá víc. Tomáš se ptá, jestli lze nějak z Google Analytics vyčíst, jestli tam přišli lidi, kteří měli asistivní technologii. Tak na to nejsem schopna odpovědět. Zrovna dneska jsme se o tom teda bavili v týmu a myslím si, že nebo takhle, je určitě na Google jste schopni jakoby najít třeba jaké typy prohlížečů používá, jaké procento lidí, ale většinou je to na základě toho, že ty respondenti sami vlastně odpověděli. Nebyl to úplně jakoby obecný průzkum. Takže bohužel nevím. Dobře. A wow, tady těch otázek připívá hodně, tak možná pak, Veroniko, můžeme to odpovídat v komentářích. Já tady koukám, nějaký další zajímavý se mi... tady Petr píše, že si zkusil na rohlíku vypnout JavaScript a v tu chvíli se mu nevylistuje žádný zboží. Jestli to taky vlastně není součástí toho té přístupnosti, je podpora prohlížení bez třeba JavaScriptu. Tak to je dobrý dotaz.
asi na něj taky nebudu schopná v tuhle chvíli odpovědět. Já Veroniku zachráním, ono se často má za to, že JavaScript, že lidé, kteří používají odečítače obrazovky, zároveň vlastně nemají zapnutý JavaScript, ale takhle to není. Ony ty moderní čtečky jsou vlastně jenom nástavba prohlížeče a konzumují stránku, včetně domů a včetně toho, co tam ten JavaScript udělal. Takže jako JavaScript je nutná součást. Dokonce v případě rohlíků, že je to stavěný v Nextu, je tam hodně frontendového kódu. Já to trošku znám, protože se v tom taky občas hrabu u vás. Že jo? A takže tam je toho hodně na tom frontendu a některé věci tam prostě v tom čistém HTML nejsou. Ale vlastně z pohledu přístupnosti to vůbec nemusí vadit, ono to dokonce nevadí ani z pohledu SEA a tak dál. Takže já úplně samozřejmě nevím, jak ten dotaz byl myšlený, ale pokud to šlo tímhle směrem, tak si myslím, že je to úplně v pohodě. Kdo přišel s tím, že se bude řešit přístupnost? Byla to iniciativa vývojářů, anebo to bylo od, řekněme, manažerů nebo biznisu? Bylo to, řekla bych, od produktu. Uh-huh. Ty hlavní impulzy, nebo vlastně jakoby produkt komunikoval s panem Kabelkou. A nevím, jak vlastně původně to bylo třeba s těmi školeními, protože v rohlíku nejsem úplně dlouho. Uh-huh. Takže ten dokument se ke mně dostal vlastně, a to bylo domluvaný jakoby přes produkt. Takže určitě to šlo i jako z jiných sfér, než jenom od vývojářů. Můžu mít doplňující dotaz, jestli jste narazili na nějaký odpor vnitrofiremní tady k tomuhle, protože samozřejmě jde o peníze, že váš čas rovná se peníze. Řešili jste to? Řešili jsme to lehce, řekněme, ale výsledek byl takový, že přístupnost je něco, co je součástí vývoje. Nedílné. Takže nějaký procento vývoje se prostě, je to jako součást, takže jsme to jako nějakým způsobem nemuseli někde tlačit, protože prostě jasně, to k tomu patří. Jasně, prostě děláte nové věci, není to o tom, že rok dělá na přístupnost se vykašlete a pak týden na tom makáte, tím pádem by to byl izolovaný čas a teoreticky by vám někdo mohl říct, hele, tak tohle ne, my chceme dělat týden na nové feature, tak jasně, rozumím. Když je to součást, tak se to nedá odpárat. To je správný přístup. Tak to je pěkný.